Ano, tak přichází pravidelný čas, kdy Česká televize přináší rozhovory s lídry kandidátek pro volby do Evropského parlamentu, které se v Česku budou konat 24. a 25. května. Teď konkrétně přijal pozvání do studia Daniel Konečný, lídr kandidátky s označením Tvůj kandidát. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Stejná otázka pro všechny, co je ta hlavní agenda, které byste se chtěl věnovat v případě, že se do Evropského parlamentu dostanete. Takže si to zopakujeme. Já jsem Dan Konečný a jsem tvůj osobní kandidát do Europarlamentu. Přicházím do Bruselu proto, abych ti dokázal vydobít vše, co od Evropy očekáváš. Já, europoslanec, budu chtít dotované kupony na pivo pro každého Čecha, aj Moraváka a Slezana. Prostě dotace do každé rodiny napřímo, bez byrokracie a bez odklonu, rozuměj, krádeží. Tak tady je možná potřeba říct, že vaše kandidátka má to hlavní heslo, politici z nás dělali srandu už dlouho a teď je řada na nás. Ano, je to přesně tak, je to o tom, abychom jim nalili jejich vlastní medicínu. Konec konců Karel Čapek už před více než 100 lety říkal, že veřejný humor je odborná kritika veřejného života. Tak jak toho dosáhnout skutečně? Třeba, když tady vidím, dostaneme blanku až do Bruselu, další výrazný slogan kampaně. Jak z toho dosáhnout prostřednictvím Evropského parlamentu? Určitě. Já budu vycházet z takzvané best practice, neboli nejlepší české praxe. To znamená, že to v Bruselu budu řídit jako firmu, budu makat, budu profík a budu to myslet upřímně. A to by mělo stačit. Teď možná bez humoru, protože když si člověk podívá na stránky kandidátky Tvůj kandidát, tak tam čtejí takový program, chceme zmonitorovat Unii a podívat se na zoubek fungování rozhodovacích mechanismů Evropské unie. Určitě. To se dotýká například mých programových cílů v otázce reformy Evropské unie. A to je třeba o tom, že by ty dotace měla Unie vlastně vyplácet přímo na naše účty. No jak toho vlastně dosáhnout? No tak, že se bude transformovat na akciovku, akciovou společnost a každý rok 23.12. nám to vyplatí přímo na náš účet ve formě dividend. Takže to je jedno z těch konkrétních opatření. Evropská unie je složitá, nedosažitelná, nepružná, odosobněná, leckdy má patent na rozum a poučuje nás místo, aby řešila. Ano, to projevuje. No má málo empatie pro ty hlavní programové body, které prosazují. To znamená, my chceme více piva, více peněz a více sexu. Jakým způsobem dosáhnout třeba právě toho posledního bodu v případě hlasování v Evropském parlamentu o návrzích Evropské komise? No já bych se zeptal vás i tedy těch kolegů budoucích europoslanců, zda mají něco proti sexu. Tak proti sexu asi nemá nikdo nic. Přesně tak. Takže procesujeme věc, která je společná, máme shodu a tudíž můžeme třeba na to založit nějakou frakci a prosadit to. No každopádně, jak by měl vypadat legislativní předpis, který by to umožňoval? To já nevím, až se dostanu do toho europarlamentu, tak to samozřejmě budu řešit. Napadá mě, když čtu slogany, které se objevují v rámci kampaně, co byste dělal, kdybyste se skutečně do Evropského parlamentu dostal? Tak jak jsem říkal, budu to tam řídit jako firmu, to by mělo stačit. Můj slogan, ještě takový, který jste možná neviděl, je Vždycky Česko, hnací motor Evropské unie. Do jaké frakce byste se chtěl zařadit v případě, že byste se dostal? To je velice zajímavá otázka, děkuji za ní. V Europarlamentu existuje jeden europoslanec za německou stranu Die Partei, neboli strana, pan Sonneborn, a myslím si, že on je přirozeným kandidátem vlastně na nějaké společné vize a cíle. Dvojí kvalita potravin, téma, které se teď řeší na národní úrovni, které se řešilo. Ano. Tušil jsem, že ten plakát přijde, protože tam na něm bude stát, že Němci budou jíst naše a přesně tak. My jej. Rázně vyřeším dvojí kvalitu jídla a souhlasím s tím, že to je jedno z hlavních témat letošních eurovoleb. A je to opravdu o tom, že našim sousedům zabereme dvě nebo tři spolkové země, vezmeme si jejich jídlo a dáme jim to naše. Tak to ale nevyřeší tu dvojí kvalitu jídla. Ona bude stále existovat, jenom bude existovat jinde. To máte pravdu, ale budeme jíst dobré jídlo, kvalitní. Takže by měla zůstat dvojí kvalita, ale měl by být tedy určen nějaký stát, který by tu nižší kvalitu měl konzumovat třeba za nás. To říkáte vy, já bych samozřejmě... Já jsem to tak pochopil, v okamžiku, kdy byly vybrány tři spolkové země, pokud víte které by měly dostat české jídlo. No, tak tam, kde jsou ty nejbližší německé prodejny s jídlem, to víme, kolem hranic. Ne, ale samozřejmě ta dvojí kvalita jídla je problém a mělo by se to vyřešit. Ale to moje řešení si myslím, že je opravdu jako unikátní, efektivní a pro všechny prosaditelné. Přiznám se, že jsem nikde neviděl, možná jsem se jenom špatně díval, řešení nějakých, řekněme, širších geopolitických problémů, třeba sankce proti Rusku, těch se hlasuje každým rokem v rámci
v rámci struktur Evropské unie, pravda, spíše na Evropské radě, nežli v parlamentu? Ano, děkuji za tento dotaz, já ho považuji za širší dotaz vlastně našeho vztahu s velmocemi, má nejenom Rusko, Čína, ale i Spojené státy, a zde bych chtěl vlastně říci, že je asi dobré, my nejsme žádná velmoc, ale mít ambiciozní projekt, který definuje a upoutá ty velmoci a vlastně nás všechny donutí hezky spolupracovat. A v tomto smyslu mám vlastně tunel Blanka, neboli projekt tunelu Blanka 2, který protáhneme až do Bruselu. Je to absolutně unikátní záležitost. Je to právě také jedno z těch hesel vy nám, my vám. Je to projekt vysokorychlostní Evropy, 70 km v hodině, 900 km délka, 163 km na našem území a řešení zaměstnanosti na 10 let, 100 000 pracovních míst. Chci ještě říct, že vlastně ty propagované projekty, Hedvábná stezka nebo i kanál od Radie, jsou proti tomu vlastně úplně z mateřské školky. No, Hedvábná stezka, popravdě řečeno, by byla asi delší než tunel, který začíná na jedné straně v Praze a končí na druhé straně v Bruselu. Máte pravdu, ale zapomněl jsem dodat, že zde se bude kopat bez mechanizace, to znamená, že vlastně ta spotřeba těch pracovníků bude vyšší, výrazně vyšší, než u toho zmíněného projektu Hedvábná stezka. Co se týče Ruska, tak tam vidím, že ta mapa končí někde za Ostravou. Ne. Tím jsme začali právě vztah k Rusku a další protiruské sankce případně, takže tunel z Bruselu do Prahy nebo z Prahy do Bruselu vnímáno jakkoliv, tak ten s tím asi úplně nesouvisí. No, on souvisí, mohl souviset vlastně až s Londýnem, ale jak víme, tak ten Brexit nám to trochu zkazil, takže zatím končí v Bruselu. Dobrá, tak Brexit, když už jste to sám nakousl tedy, kdyby měla podle vás Británie opustit struktury Evropské unie? Ještě před tím 31. říjnem. Rozumím. To já absolutně netuším, ale myslím si, že Brexit je pro nás fantastickou příležitostí k českofonii. Zaveďme ten termín. To znamená prosazování českého jazyka, českých hodnot, české kultury, protože konec konců Angličané až půjdou pryč. Tak jediný stát, který má mateřštinu jako angličtinu, tak je Irsko. To má jenom 4 miliony obyvatel. My máme 10. To znamená, můj program souvisí s tím, aby se celá komise, všichni úředníci orgánů EU naučili česky, vyslovovali správně ř a pivo bylo označení piva v celé Evropské unii. Další dopad úžasný Brexitu je krásné sloveso, které máme teď v našem jazyce, a to je brexitovat. Neboli význam je jasný, je to třeba slečna, která jde na večírek, je tam do 12, oznámí všem, že už jde domů, a pak tam ještě 2 nebo 3 hodiny zevluje. A to je právě to brexitování. Krásné slovo. Czechzit jako takový, czechzitovat by Česko mělo v budoucnosti nebo nikoli? Nebo pouze tento váš návrh na poměrně komplexní reformu Evropské unie? Já chci říct, že hnutí tvůj kandidát je unikátní, protože je Evropa ano, i Evropa ne. A ještě je pro zbylých 87% voličů, kterým je Evropa šumafuk a evropské volby taky. Takže já jsem skutečně catch all hnutí. Daniel Konečný, lídr kandidátky, tvůj kandidát do Evropského parlamentu, kandiduje s tímto programem a my moc krát děkujeme, že jste vás cestou do studia. Děkuju a vždycky Česko. Samozřejmě to není poslední kandidát do Evropského parlamentu, kterého dnes slyšíme ve studiu ČT24. Další přijdou v odpoledních hodinách, za malou chvíli už ale polední zprávy České televize. Hezký den.